try. Being someone else is not my style. There's a missing piece I'm trying to find. I don't know how, when you made me look twice. Sleep, I don't need no sleep. I'm at such a weak. I just wanna take off flying. Super, ajte! Tak, ajte! Yeah.
Roman se srazil asi s Klárou. Nebo Klára s Romanem, to je to říct, ale... A nejvýkonnější mozky na tom dne na nocí pracujou. A každá generace je trochu šťastnější než ta přední. Třeba překonat ještě strašnou spoustu překážek. Ale my ty překážky určitě překonáme. Dobrý. Tady je nějaká grupa, ty nechce